Krásný dobrý den, vítám vás při sledování posledního vydání Dakaru za oponou. To je pořad, který věrně doprovází dakarské vysílání České televize. Je za námi několik mnoho dílů, v rámci kterých jsme se vám snažili popsat ten velký krok do neznáma, který udělala tato nejznámější světová rally. Máme za sebou 14 dní velmi napínavého života, kdy jsme moc hodin nenaspali, kdy jsme se zajímali o to, jak naši reprezentanti bojují za českou vlajku, jak bojují za své týmy, ale my se blížíme k závěru, no a v tomto okamžiku můžeme vzpomínat. To jediné a zásadní, co řeknu teď na začátek, bylo to skvělých 14 dní našeho života a jak jsme si to vychutnávali den po dni, pojďme se na to právě teď. Bránou do Saúdské Arábie byla Džida. Organizátoři pro nás připravili více než 8 000 kilometrů po dokonale rovných a nekonečných saudských dálnicích. Měli jsme možnost poznat mnoho zajímavých měst, památných míst, která jsou zapsána do historie naší planety. Naše obavy, že tato rally nebude přijata místními obyvateli, byla rozprášena po pár dnech. Vždy jsme se dočkali radostného, srdečného a upřímného přivítání. Hlavní město Saudské Arábie Riad nám dokonale předvedl svou majestátnost v záplavě večerních světel. A toto město nám opravdu učarovalo. Dakar byl letos v roce 2020 jiný. Zaprvé objevoval novou destinaci, kterou nikdo neznal. Znamená to, že jsme objevili doslova a do písmene nové písky, písky saudsko-arabské. No a také organizátoři připravili spoustu nových vylepšení v pravidlech. Hlavní změna se týká především závodníků. Roadbook, tedy plán trasy rychlostní zkoušky, dostávali přímo před startem. Tato změna se týkala 6 z 12 etap. Televizní štáby byly zbaveny možnosti použít pro atraktivní záběry létající drony. Nesmíme také zapomenout na zákaz všech alkoholických nápojů. Jednou z nepřehlédnutelných novinek v bivaku je modlitebna, která je umístěna do tohoto bílého stanu. Důvod je prostý. Jsme v Saúdské Arábii, což je muslimská země. A pokud vás zajímá, jak jsme připravovali náš pořad Dakar za oponou, rozhodně neodcházejte, protože teď se společně do té naší filmařské kuchyně podíváme. Co to znamená? Tisíce kilometrů, desítky hodin u počítače, no a obrovské nadšení a spoustu energie. Ale nás to baví a máme to rádi. Za 5 minutami našeho pořadu se ukrývá vyhledávání atraktivních míst a příběhů, hodiny natočených materiálů, každodenní postprodukční činnost, která zahrnuje zpracování všech záběrů, vytvoření a namluvení komentářů, finální úpravy a mnohdy komplikované odesílání dat do České republiky. V dakarském bivaku je stále na co se koukat, ve dne, v noci. Ta hudba, centrál, ta je nezaměnitelná. No a právě teď se můžete společně se mnou pokochat pohledem na jeden opravdu velký tovární tým. Tovární týmy jsou výkladní skříní Rally Dakar. Bojovat s jejich zázemím, takřka neomezenými finančními možnostmi a především technikou je velmi náročné. Ale o to víc motivující pro malé privátní týmy i ty z České republiky. Protože všichni mají na paměti, že i David kdysi porazil Goliáše. Dakar 2020 nově v Saúdské Arábii bude za pár hodin minulostí. Doufejme, že jste s námi prožili skvělých 14 dní, že jste se výborně bavili u dakarského zpravodajství České televize a také u pořadu Dakar za oponou, který jsme pro vás rádi připravovali. Protože jsme na začátku roku 2020, přejeme vám, aby se vám maximálně vydařil, aby se vám v něm splnily všechny vaše sny. No a doufáme, že v roce 2021 v lednu se opět setkáme při Dakaru za oponou. Mějte se výborně, nashledanou.